ze Zlína do Mikulova zamířil Mezinárodní filmový festival pro děti a mládež, který se tu v podobě tzv. Mikulovských ozvěn Zlín Film Festivalu uskutečnil už po páté. 14 dní po skončení hlavního festivalu tak mohli zažít filmoví fanoušci po roční pauze program také v historických kulisách jihomoravského Mikulova. Jak tato tradice vlastně vznikla, nám prozradila Petra Eliášová, ředitelka pořádající společnosti Mikulovská rozvojová. Hlavní produkční tohoto festivalu Mikulovských ozvěn Irma Konešová byla právě ve Zlíně na festivalu a vznikla tam myšlenka u vína, mám pocit, že bychom mohli to propojit a že by ty filmy, které jsou vlastně jedinečné a už pak se nikde nepromítají, tak aby se přesunuli ještě na týden do Mikulova a návštěvníci tady na jihu Moravy, aby z toho něco měli. Takže vlastně to byl takový ten první ročník, pak se konaly tři, jeden rok kvůli vlastně covidu ty mikulovské ozvěny nebyly a teď máme pátý ročník, tak doufám, že zase navážeme na tu tradici, protože je to i o výstavách, právě tady před kinem je interaktivní výstava, která se váže právě k literatuře ve filmu, jsou tady knižní adaptace a různé filmové záležitosti, k tomu je to zvukově vlastně připraveno, tak doufám, že těch míst, kam se mohou návštěvníci a také mikulovští vrtnout, je hodně. O tom, že ozvěny návštěvníkům nabízely pestré zážitky, není pochyb. Na jih Moravy se totiž nepřesunuly jen filmy, ale také doprovodný program festivalu. Co všechno na ně v Mikulově poslední víkend v září čekalo? Máme spoustu filmů pro děti, které se vlastně dnes začaly promítat. Jsou tady animované programy, mohou se dívat na dětské pořady České televize. Připravili jsme si pro ně festivalový stan, ten je uprostřed vlastně dvora na městském kině, takže si tam mohou děti například vyzkoušet nakreslit filmové klapky, anebo je tam workshop, kde se o ně starají. Letošní ročník Mikulovských ozvěn Zlín Film Festivalu se nesl v duchu tématu literatura ve filmu, což se promítlo samozřejmě i do doprovodného programu. V galerii Závodný na Lormově náměstí se četlo ze slavné knihy Harry Potter a přímo před městským kinem byla připravena interaktivní výstava pro děti. Vzhledem k tomu, že téma letošního ročníku je literatura ve filmu, tak všechno je vlastně s tím zakomponované. No a kromě těch filmů, na které mohou děti i návštěvníci přijít sem k nám do městského kina, tak je doprovodný program také na Lormově náměstí v galerii Závodný. Jsou tam různá divadélka, cymbálové muziky. Právě dnes nám tady na úvod hraje cymbálová muzika Píšťalenka. Vlastně budeme mít slavnostní zahájení, kterého se účastní ředitelé Zlínského filmového festivalu, to znamená Jarmila Záhorová, Markéta Pášmová. Takže jsme moc rádi, že tady budou a doufám, že ten program bude nabitý a že děti na ten program letošních pátých mikulovských ozvěn, takže na něj nalákáme. S tou roční prodlevou jsme se opět objevili tady v Mikulově a já jsem za to hrozně moc ráda, protože před chvílí jsme se bavili s paní ředitelkou Mikulovské rozvojové o tom, že není nic cennějšího než dlouholetá přátelství a dlouholeté partnerství. A myslím si, že my jsme strašně vděční za to, že v Mikulově můžeme být, že tu můžeme být už vlastně pátým rokem, jestli se nepletu. A že to partnerství vydrželo i v této neúplně jednoduché době. Slavnostního zahájení se mohla zúčastnit také široká veřejnost, pro kterou bylo následně připraveno promítání německého snímku Mise Asteroid. Ten zahájil víkend plný netradičních filmových zážitků, které jen tak někde neuvidíte. Z Mikulova se s vámi loučí regionální televize Jih.